tu interpelaci. Pan poslanec Ondráček si přeje interpelovat pana ministra zahraničních věcí ve věci Ukrajiny. Děkuji, pane předsedo. Pane ministře, pokud vám to čas umožní a dostavíte se na interpelace, a teď to není myšleno nějak špatně, tak vás o Ukrajině celkem pravidelně interpeluji. Naposledy to bylo 4. března, kdy jsem vám v závěru mé interpelace předal Bílou knihu o genocidě ukrajinské vlády na obyvatelích Donbasu. Tuto knihu nebo tuto složku jste si převzal, takže předpokládám, že jste se také na ní podíval, že by mě zajímalo, jestli jste se na to podíval a jak se vám ty obrázky tam líbily, protože to jasně dokazuje tu situaci, která tam je. A potom v takovém krátkém času, jestli byste nám řekl, jaká je situace na Ukrajině, a teď můžeme brát tu Ukrajinu kyjevskou i tu Ukrajinu jihovýchodní, tak jaká je tam situace teď, jak tam probíhá občanská válka a po případě, jak se daří ukrajinské vládě stabilizovat svoji ekonomickou a politickou situaci a jak se daří ukrajinskému lidu. Takže tyto dvě otázky, jestli byste mě mohl, prosím, zodpovědět. Děkuji. Ano, pan ministr má slovo a možnost odpovědět. Ano, děkuji. Tak v tom omezeném čase asi to bude jenom částečné. Já jsem samozřejmě od vás dostal tu Bílou knihu, to potvrzuji a nahlédl jsem do ní. Jenom bych vám řekl, abyste mi lépe rozuměl, já jsem už za řadu let dostal od různých účastníků konfliktu nesčetněkrát právě podobný typ knih a filmových záznamů. Mohl bych vám vyjmenovat celou řadu konfliktů, ze kterých mi účastníci přinášeli právě podobný typ často docela hrůzostrašných obrázků. A dokonce v řadě případů to je tak, že mi z každé strany přicházejí knihy jako každé té bojující strany. A asi pochopíte, že jsem se vypracoval k určité skepsi v tom vidět v těch obrazech, které přináší vždy jedna strana, přesnější obraz toho, co se děje. Abyste věděl, že je to opravdu časté, tak něco podobného se mi stalo zrovna včera, kdy jsem z jiného konfliktu, než je Ukrajina, dostal také informace jedné strany právě probíhajícího konfliktu, a také si myslím, že ty informace nebyly přesné. Právě proto, že jsou to vojenské konflikty, ve kterých jsou mrtví a zabití, a ty interpretace té jedné bojující strany, což asi chápete, jsou pravidelně jen jednostranné, nepřesné, uvádějící vždy jenom jednu stranu věci. Já vůbec nepochybuju o tom, že v těch konfliktech, o kterých se často bavíme, se dějí věci strašné, hrůzné, často mimo představivost nás, kteří tady žijeme v prostředí, ve kterém se samozřejmě žádná válka nevede. A myslím si, že jakmile se v nějakém prostředí upadne do války, tak nevyhnutelně přicházejí zločiny a myslím si, že často na obou stranách a je těžké vůbec na ně uvalovat normální principy civilního práva, protože v těch válečných konfliktech se jakákoliv pravidla a jakákoliv zákonné normy běžného života úplně ztrácejí. Obávám se, že to platí stejně tak o Sýrii, Iráku, bohužel to platí i do určité míry o Ukrajině, ale platí to i o dalších místech, které bych tady mohl vyjmenovat. A co se týče situace na Ukrajině, to by bylo nadlouho, já vám řeknu toto. Od začátku bojů v roce 2014 tam padlo více než 2800 vojáků. Kdybych se zeptal na současnou situaci, tak za poslední 3 měsíce tam bylo zabito 88 osob. Kdybyste se zeptal na poslední týden, tak v posledním týdnu já mám přesnou informaci, že v tom týdnu, posledním týdnu dubna, tam padlo, na ukrajinské straně byli zabiti 3 vojáci a 8 jich bylo zraněno. Podle informací, kterých mám k dispozici, tak na ukrajinské straně těch mrtvých a raněných je více, než na té straně separatistů. A to, že ta situace i z toho, co říkám, je vidět, není příliš dobrá. To příměří zřejmě vypadá jinak, než je to ty ztráty, které můžete sami posoudit. 88 zabitých za poslední 3 měsíce, to je poměrně hodně vysoké číslo. Proč vlastně nefunguje dohoda třeba o stahování těžkých zbraní? Proč vlastně se tak obtížně naplňují minské dohody? V zásadě je to proto, že tam není důvěra. Na obou stranách vlastně není důvěra na kompromisu.
tomu dosažení, tomu kompromisu brání tedy především toto, a to, že je rozpor v tom, jak se dívat na to pořadí jednotlivých činů, které mají být vykonány, jednotlivých kroků, které má každá strana udělat. Z každé strany je jiná představa o pořadí těch kroků a ta dohoda je stále těžko dosažitelná. Proto teda ta realizace minských dohod je tak obtížná a proto i v této chvíli je věcí vlastně složité debaty, která nevypadá, že by zrovna teď viděl, že se rýsuje nějaké světlo. Přesto si ale nemyslím, že to je tak, že nemůže k té dohodě dojít, že se nemůže třeba i v nejbližších 2 měsících posunout. To si myslím, že je otevřená věc. Víte, že na Ukrajině nastoupila nová vláda, že Věrchovná rada vlastně potvrdila novou vládu, která získala důvěru. Je vedená novým parlamentem, teda je vlastně bývalým předsedou parlamentu Volodymyrem Hrojsmanem. Dovolím si odhadnout, že ta vláda zřejmě nemá příliš síly na realizaci toho rozsahu ekonomických reform, se kterými je spojována. Nicméně se říká, že má možná silnější mandát pro prosazování právě těch kroků, které se týkají minských dohod. Že by mohla být politicky úspěšnější ve Věrchovné radě právě v tom dosazování toho, co jsou kroky, které by měla učinit ukrajinská strana. Proto tvrdím, že nepokládám za úplně jednoznačné, jak se ta situace během 2 měsíců vyvine, a nemyslím si, že je úplně nemožné díky existenci té nové vlády, že by se ta situace nemusela posunout. Aha, tak je mi líto. Ale ještě bude prostor, protože pan poslanec chce položit doplňující otázku, prosím. Určitě, děkuji. Já samozřejmě chápu, že dostáváte takovéto hrůzné obrázky z obou stran toho konfliktu, ale vždycky na tom obrázku jsou ty mrtví lidé. A myslím si, že právě to, že tady my máme ten mír a můžeme tady fungovat, bychom měli dělat všechno pro to, aby byly naplňovány ty minské dohody a ty ostatní. A pokud mluvíte o přesných číslech, jsou to přesná čísla, která dostáváte právě z té jedné strany toho konfliktu. Možná pokud byste porovnal s těmi čísly druhými, tak byste zjistil, že to jsou zase ta čísla třeba nepřesná. Ale to není o tom, aby jsme se zde přeli. Pokud je tady mluvíme o nové vládě, já myslím, že by velký úkol měl být, aby právě naplnila ty minské dohody, protože chudoba na Ukrajině zmáhá milion lidí. A jenom bych se zeptal, zaregistroval jste třeba výrok jednoho z poslanců ukrajinského parlamentu, který tragédii v Oděse z 2. května 2014 řekl, že přijde čas a 2. květen budou slavit jako státní svátek, který bude zapsán zlatým písmem do novodobých dějin Ukrajiny. To jsou věci, které bychom zde mohli řešit a klidně i odsoudit, protože to jsou výroky fašistické. Čas. Děkuji. Také děkuji. Než pan ministr dorazí k řečništi, omluvím pana ministra životního prostředí, který se od 17. hodiny omlouvá, takže pokud někdo plánoval interpelaci na pana ministra Brabce, tak odpověď bude písemně. Pane ministře, prosím. No, já myslím, s tím, jak jste uvedl tu své vystoupení, tak to si myslím, že mohu podepsat. Já si myslím stejně jako vy, že právě možná proto, že tady máme poměry daleko konsolidovanější a klidnější, tak máme možná povinnost se snažit pomoci tomu, kde je násilí, aby to násilí skončilo. Já jsem přesvědčen, že bych mohl uvést řadu příkladů, kdy Česká republika nejenom na Ukrajině, ale také i v Sýrii a v dalších místech se snaží podle svých možností přispět k tomu, aby skončilo násilí, aby skončila i ta zvěrstva, která bohužel máme možnost vidět na podobných závěrech, jako byly ty, které jste mi tady minule předal. A cítím to jako jeden z hlavních úkolů této vlády a ministerstva zahraničí. Hledat všemi prostředky cestu k tomu, jak zabránit pobíjení civilního obyvatelstva, jak zabránit, aby pokračoval ty konflikty, které dnes nejsou jenom ohrožením těch lidí, kteří tam žijí, ale dnes, jak dobře víme, ohrožují vlastně i nepřímo Evropu. V tom souhlasím a myslím si, že tohle je naše role a to je náš úkol. Co se týče toho příspěvku, který jste zmínil, to byl ten příspěvek poslance Mosíčuka, to je tuším z Facebooku, a
já s vámi souhlasím, že to, co on tam říká, že 2. květen je datum velkého ukrajinského triumfu a podobně, to taky nejsou samozřejmě vůbec věci, které pomáhají, protože tam bylo zabito, nevím, jestli přes 40 lidí. A já jsem nejenom osobně, ale myslím, celá naše politika se zasazuje o to, aby byly zločiny vyšetřeny, aby bylo vyšetřeno to, jak došlo k zabití více než 40 lidí v Oděse, stejně to, jak došlo k zabití lidí v Majdanu. A to je naše neměnná pozice. Pokud se staly zločiny, které vlastně byly téměř jakoby krokem k bojům nebo dalším eskalací těch bojů, tak jsme celou dobu pro to, aby zločiny byly vyšetřeny. Já sám jsem se v tom i osobně obracel na příslušné orgány, aby na to vyšetření dbali a aby ho dovedli do konce. Takže o tom také se nemusíme přesvědčovat, ale myslím si, že ten velmi nacionalisticky laděný příspěvek z toho Facebooku, který myslíte, v tom nevidím velký smysl to komentovat. Především proto, že těch příspěvků je obrovské množství a naše role je především pomáhat míru, pomáhat tomu, aby to násilí skončilo. Tak, děkuji.